negativní vizion v naší mente. To je téma, které vytvoří určitý rozdíl v naší mysli. Hace mucho se dejó de predicar esto. A mělo by se hodně o tom kázat. Pero como ustedes están en una escuela de profetas. A protože vy jste ve škole proroků. Al terminar el curso. Když skončíte v kurzu. Ustedes saldrán con esta luz para compartir en las demás iglesias. Tak to světlo, které tady obdržíte, byste měli předat v mnoha vašich církvích. Tengo una sola intención en esta semana. Tento týden mám jediný záměr. Y es poder transmitir la verdad pura, sin adulterar. A to je, abych vám předal čistou pravdu, bez nějakých příměsí. Si les caigo bien, excelente. Pero si no, mi intención es salvar con la verdad. Pokud to půjde dobře, tak je to vynikající. Ale pokud by vám to nějak nesedělo, stejně si vám budu předávat pravdu. Hoy vamos a usar demasiado la Biblia. Dneska budeme hodně používat Biblii. Más también el espíritu de profecía. Ale také i ducha proroctví. Mañana. A zítra. Vamos a estudiar. Budeme studovat o tom, proč věříme, že Ellen Whiteová je inspirovaná Bohem. Pero solamente con la Biblia, sin tocar ningún libro de ella. Ale budeme to studovat pouze z Bible a nebudeme k tomu používat žádnou její knihu. Mañana vamos a comprobar. Zítra pokusíme se doložit. Que Elena G. de White sí está en la Biblia. Že o daru Ellen Whiteové je psáno hodně v Bibli. Así que vamos a empezar el tema de hoy. Takže dneska začneme důležité téma. La última verdad presente. A ta poslední přítomná pravda. Así que quiero iniciar con Mateo capítulo 24 versículo 45 y 46. A tak bych chtěl začít u Matouše 24 až 45 až 46. Když pán ustanovuje nad svou čeledí služebníka, aby jim včas podával pokrm, který služebník je věrný a rozumný. Blaze tomu služebníku, kterého pán při svém příchodu nalezne, že tak činí. Quiero que noten que según Jesús. A chci, abyste si povšimli, že podle Pána Ježíše el siervo que es fiel y prudente, ten služebník, který je věrný a moudrý, le da a su pueblo, a sus hijos comida a tiempo. Dává svým služebníkům jídlo v pravý čas. Yo no sé ustedes, pero yo. Já nevím, jak vy, ale já. Cuando no como a horas, když nejím v pravidelný čas, el estómago me empieza a rugir. Tak začnu mít takové kručení v bříšku. Me arde, me da gastritis. A za chvilku z toho mám zánět žaludku. Desayuno temprano. A kdy proto musím včas snídat. Almuerzo a tiempo. A musím také obědvat včas. Y la cena es algo pequeño. A na večeři něco malinkého. Y el siervo prudente. A služebník, který je moudrý, le da a su iglesia. Dává své církvi un alimento a tiempo. Pokrm v pravý čas. El siervo prudente no genera gastritis espiritual. Moudrý služebník nevytváří svým spoluslužebníkům gastritidu, která je duchovní. Hoy vamos a estudiar cómo dar alimento a tiempo. Takže dneska budeme studovat, jak dát těm služebníkům jídlo v pravý čas. A leer una cita que se encuentra en una matutina.
Chci vám přečíst citát, který je v jednom ranním zamyšlení. En los lugares celestiales, página 340. Na vyvýšených místech nebo v nebeských místech na straně 340. Jak sluneční paprsky pronikají do nejvzdálenějších koutů země, je Božím plánem, aby se světlo evangelia rozšířilo ke každé duši na zemi. V této době, kdy nepřítel pracuje jako nikdy předtím, aby ovládl mysl lidí, bychom měli pracovat s neustálou aktivitou. Máme pilně a nezištně hlásat poslední poselství milosrdenství ve městech, na silnicích a u ohrad. Musí být zasaženy všechny třídy lidí. Během naší práce se setkáváme s lidmi různých národností. Nikdo by neměl být ponechán bez opomenutí. Pán Ježíš byl Božím darem pro celý svět. Nejen pro nejvyšší třídy, ani pro jednu národnost s vyloučením ostatních. Jeho spásná milost obklopuje svět. Každý, kdo chce, může pít vodu života. Svět čeká na poselství současné přítomné pravdy. Chtěl bych, abyste si povšimli, co říká Duch Svatý. Los siervos prudentes han de proclamar. Moudří služebníci mají kázat. Diligentemente y desinteresadamente. Měli by kázat pečlivě a s opravdovým zájmem. El último mensaje de misericordia. A pilně a nezištně by měli hlásat poslední poselství milosrdenství. ¿Qué entienden ustedes por diligentemente? Co si představujete pod tím, že mají hlásat pilně? Aha. Často. Jak se řekne? Amen, dudo, siempre, con toda efectividad. S nějakým zameraním. Con un... Rápido. A rychle, že? Rychle. Intenzivně. A co to znamená se zájmem? Neboli... Aha, nezištně. Co to znamená? To znamená nezištně. A to znamená, že neočekávají, že za to něco dostanou. A tady je řečeno, že zároveň, jak pracujeme v této práci, nos vamos a encontrar con toda clase social. Se setkáme se všemi třídy vlastně lidmi, lidí, jak s chudými, tak s bohatými. Pero además de eso, dice que también nos encontraremos con toda clase de nacionalidad. Ale taky se setkáme s různými třídy národností. Jamás pensé estar predicando para República Checa. No, já bych si nikdy... nikdy bych si nemyslel, že budu kázat pro lidi v České republice. Si estuviera cantando vallenato, que es mi folclor colombiano, música secular. Když jsem ještě zpíval světskou hudbu, seguro no los hubiera conocido. Tak jsem moc o vás nevěděl. Kdybych zpíval tu hudbu, tak bych vás nikdy nepoznal. Gracias. Aha. Siguiente diapositiva. Ještě se podíváme na další slide. Quiero que escuchen atentamente las primeras frases de esta cita. Dobře dávajte pozor na začátek tohoto citátu. Každý posvěcený talent musí být odevzdán, aby hlásal přítomnou pravdu pro tuto dobu. Todo? Hasta ahí. Todo debe ser alistado para proclamar la verdad presente. Muchachos, aha. Todo talento, música. Přátelé, úplně každý talent, ať už je to hudba. Saber hablar en público. A nebo to, když máme ten veřejný projev a umíte něco představit. Si canto, predico verdad presente. Když zpívám, tak kážu přítomnou pravdu.
si voy a predicar, predico verdad presente. A když půjdu kázat, budu opět kázat přítomnou pravdu. Si coso o tejo a o hago ropa, confecciono ropa. Ať už dělám, ať už šiju oděv, anebo dělám nějakoukoliv jinou práci, tak bych to měl dělat s tím cílem, že zvěstují přítomnou pravdu. Si cocino, cocino comida verdad presente. Když vařím, tak vařím jídlo podle přítomné pravdy. Todo talento debe ser santificado y alistado para proclamar esta verdad. Každý talent by měl být zapojen do kázání přítomné pravdy. Termine la cita, Chana, por favor. Pokud síly nepřítele nyní získají vítězství, bude to proto, že církev zanedbává úkol, který jí dal Bůh. Roky nám byl předkládán úkol, který má být splněn, ale mnozí spali. Pokud nyní adventisté sedmého dne povstanou, aby splnili své svěřené dílo, pravda bude v dosud opomíjených městech jasně zřetelně prezentována mocí Ducha Svatého. Hola, ¿me escuchan? Sí. Ok, bien. Yo quiero ser este grupo de persona que se despierta, que se levanta. Chtěl bych být tímto typem člověka, který je stále vzbuzený, nebo jak to říct, vdělý. Aquí viene una de las citas más importantes para mí. Toto je jedna z nejdůležitějších citátů pro mě. Siguiente diapositiva, Jan. Aha. Léela completa. Sí. Por favor. Aha. Zvedněte nyní hlas, strážcové, a dejte zprávu, která je pro tuto chvíli přítomnou pravdou. Ukažme lidem, kde se nacházíme v prorocké historii. Den el mensaje que es verdad presente para este tiempo. Měli bychom předávat poselství, které je tou přítomnou pravdou právě pro tento čas. Dice que la tarea suya y mía. Je tady řečeno, že ten úkol váš i můj es mostrarle a la gente dónde estamos parados. Je představit lidem, kde jsme v tom čase, v té linii proroctví. El problema es que como iglesia. A problém je, že jako církev. Ni siquiera sabemos dónde estamos parados. My si vůbec neuvědomujeme, kde se nacházíme v tom časovém období, že? ¿Cómo mostrar lo que no sabemos? A nebo se tak chováme, jako bychom nevěděli. Una de las señales del tiempo del fin. Jeden z těch příznaků doby konce. Es que la iglesia de Cristo estaría dormida. Je, že Boží církev bude spát. Levantando la cruz ni la profecía. A nebude se dělit ani o kříž Ježíše Krista, ani o ta proroctví. Pero Pedro nos dice lo siguiente. Ale Petr nám říká následující. Proto vám hodlám ty věci stále připomínat, ačkoliv o nich víte a jste utvrzeni v přítomné pravdě, kterou jste přijali. Pedro dice, yo no se lo voy a dejar de recordar. A Petr říká, já nechci, abyste na ty věci zapomněli. Y aunque ustedes lo sepan y estén confirmados. A i když to chápete a jste v tom utvrzení, seguiré diciendo la verdad presente. Stejně budu pokračovat v tom, abych vám předával přítomnou pravdu. Muchachos, hay una diferencia entre verdad presente y verdad eterna. Přátelé, je velký rozdíl mezi současnou aktuální přítomnou pravdou a mezi pravdou, která je věčná, stále trvající. La verdad eterna es que Dios ama al hombre. Ta věčná pravda to je to, že Pán Bůh miluje děti a své děti a chce je spasit. Pero la verdad presente si cambia. Ale ta přítomná pravda ta se mění. De acuerdo a la etapa que se esté viviendo. A to podle období, ve kterém žijeme. Ejemplo. Například. En el tiempo de Noé. V čase Noé. ¿Cuál es la verdad eterna? Jaká byla věčná pravda?
Que Dios ama al hombre y lo quería salvar. Že Bůh, tak promiň, já jsem špatně řekla. Věčná pravda byla to, že Bůh miluje člověka a chce ho spasit. Pero ¿cuál era la verdad presente? Ale jaká byla přítomná pravda? Será lluvia y necesitas construir una arca. El arca de Noé y el diluvio. Sí. Okay. En el tiempo de Lot, ¿verdad eterna? Jaká byla věčná pravda v čase Lota? Že je Bůh miluje. Věčná pravda. Věčná. A que Dios ama todos y quiere salvarlas. ¿Verdad presente? A jaká byla ta přítomná pravda? Salit a Sodoma. Sodoma y Gomorra, destrucción de Sodoma y Gomorra. Zničení Sodomy a Gomory byla tou přítomnou pravdou. Verdad eterna en la época de Juan Bautista. Jaká byla věčná pravda v době Jana Křtitele? Verdad presente en el tiempo de Juan Bautista. A jaká byla přítomná pravda? Že přichází spasitel. El Salvador viene, venga. El Cordero de Dios, que quita el pecado del mundo. Beránek Boží, který snímá hříchy světa, že? En la época de Pablo, ¿cuál era la verdad presente? A jaká byla přítomná pravda v epoše Pavla? El Salvador es Jesús. Jesús como Salvador y nueva iglesia. La verdad presente era Cristo crucificado y este resucitado. Ježíš Kristus ukřižovaný a Ježíš Kristus vzkříšený. To byla přítomná pravda v době Pavla. Verdad presente en la época de los reformadores. A jaká byla přítomná pravda v době reformátorů? Že Boží slovo je ta pravda a jenom... Que solo, solo la palabra de Dios es verdad. Y estamos salvados por fe y por gracia. Perfecto, justificación por la fe. Takže ospravedlnění z víry, že? Quiero que entiendan, jóvenes, hermanos. A tak bych chtěla, abyste porozuměli. Que hay una responsabilidad al llevar este mensaje. Že máme zodpovědnost, abychom přinesli právě toto aktuální poselství. Y hoy en día, a dnes? La gente solo predica verdad eterna. Problém je, že naši lidé káží pouze tu věčnou pravdu. Bůh nás miluje, chce nás spasit. Dios te ama, Dios te ama, Dios te ama. Rozuměli jste, Bůh vás miluje. Pero verdad presente se deja a un lado. Ale ta aktuální přítomná pravda se dává bokem. Vynechává. Siguiente cita desea todas las gentes. A další citát je z touhy věku. Bůh vždy varoval lidi před soudy, které na ně padnou. Ti, kteří věřili v jeho poselství pro svou dobu a jednali podle něj v poslušnosti jeho přikázání, unikli soudům, které padly na neposlušné a nevěřící. Tato slova byla adresována Noemovi. Vstup do archy, ty i celý tvůj dům, protože jsem tě viděl přímo před sebou. Noe poslechl a byl zachráněn. Lotovi přišla tato zpráva. Vstaň, vyjdi z tohoto místa, neboť pán toto město zničí. Lot byl vložen do péče nebeských poslů a byl zachráněn. Také Kristovi učedníci byli varováni před zničením Jeruzaléma. Ti, kteří si všimli znamení blížící se zkázy a uprchli z města, unikli zničení. My jsme také nyní byli varováni před druhým Kristovým příchodem a zničením, které má ovládnout svět. Ti, kteří uposlechnou varování, budou zachráněni. Chci, abyste si povšimli, že nejprve Pán Bůh posílá soudy. Y cuando prestan atención a ese mensaje, a když dáváte dobrý pozor na toto poselství, Dios les da misericordia. Pán Bůh vám potom dá svoji milost.
El mensaje de Dios es justicia y misericordia. Protože Božím poselstvím je jak spravedlnost, tak také i milosrdenství. Siguiente cita, Jana, por favor. Protože nevíme přesný čas jeho příchodu, je nám přikázáno bdít. Blaze těm služebníkům, které když pán přijde, najde bdící. Ti, kdo čekají toužebně na příchod svého pána, nečekají v nečinném nic nedělání. Dychtivě očekávají na příchod Krista a dychtivé očekávání na příchod Krista by mělo vést lidi k tomu, aby se báli pána a jeho soudu nad přestupníky. Musí v nich vyvolat pocit, jaký velký hřích je odmítnout jeho nabídku milosrdenství. Ti, kdo čekají na pána, očisťují své duše tím, že poslouchají pravdu. S bdělostí spojující se ve vroucí práci. Protože vědí, že pán je za dveřmi. Jejich horlivost je oživena, aby spolupracovala s božskými bytostmi a pracovala na záchraně duší. Si tú estás esperando que Cristo venga a la tierra. Pokud očekáváte, že Pán Ježíš se vrátí na tuto zemi, tú no te vas a sentar y que venga. Tak si nesednete a neřeknete si, no, kdo ví, co přijde. No, tú vas a trabajar para que él venga. Ne, ale budete naopak pracovat, abyste urychlili jeho návrat. A esta tierra no le queda mucho, muchachos. Přátelé, tady této zemi už nezbývá mnoho. Y el saber que Jesús está esperando anhelosamente por venir. A Ježíš čeká toužebně, aby se už mohl vrátit. Dice la sierva del Señor. A služebnice Boží říká, que para crear necesidad en el corazón. Že proto, abychom v srdci měli tu touhu po něm. Los mensajeros deben presentar primero sus juicios. Tak ti boží poslové mají nejprve představit ty boží soudy. Esto que estamos estudiando. A to je to, co právě studujeme. Va en contra del nuevo evangelismo, del moderno evangelismo. A to je vlastně, to jde proti tomu, jakým způsobem se v současné době evangelizuje. Protože říkají všeobecnou pravdu, a ne tu aktuální. Ustedes se acuerdan cuál es mi primer estudio bíblico una persona que no sabe Biblia? Vzpomínáte si, co je mojí biblickou hodinou první s lidmi, kteří neznají Bibli? Aha, Los Plagas. Siete Plagas. Las Plagas. Por eso es que estudio las Plagas, porque entendí esto. A právě proto s nimi studuju nejprve ten boží hněv a boží soud, protože rozumím tomu. Logicky? Logicamente no aplica para todas las personas. Logicky to není populární pro všechny lidi, nebo se to nevztahuje na všechny. Pero esta cita termina diciendo, siguiente, next. Ale ten citát říká, toto jsou věrní a moudří služebníci, kteří dávají pánově rodině v pravý čas jejich pokrm, prohlašují pravdu, která je obzvlášť aktuální ve své době. Jak Enoch, Noé, Abraham a Mojžíš, každý prohlašovali pravdu pro svou dobu. Tak Kristovi služebníci nyní dávají zvláštní varování pro jejich generaci. Por eso iniciamos este estudio con ese pasaje. Proto začínám to vyučování biblické pravdy právě touto pasáží. Los siervos prudentes. Ty moudří moudří služebníci dan alimento especial para su tiempo. Dávají pravý pokrm pro svůj čas. Hablando de Lutero, por ejemplo. Když například budeme mluvit o Luterovi. Mire lo que dice el Espíritu Santo a través de Helen White. Podívejte se, co říká duch proroctví skrze Ellen Whiteovou. V Luterově době existovala současná nebo aktuální pravda, která měla v té době zvláštní význam. A tak i nyní existuje aktuální pravda pro církev v našich dnech. En todo tiempo ha habido una verdad presente. V každém čase byla přítomná pravda. Pero esto se dejó de oír hace mucho tiempo. Ale ta všeobecná pravda, ta se mohla slyšet pořád, celý čas.
Tiene que haber un cambio decidido en la iglesia hoy. My v dnešní době potřebujeme mít jasnou a rozhodnou změnu v tom, co kážeme v naší církvi. Que incomode los que están ahí despreocupados. Bude to samozřejmě nepohodlné pro ty, kteří jsou takový v klídku, nic se neděje. Hermanos, la temperatura de la devoción cristiana debe subir. Teplota našeho zasvěcení jako křesťanů musí vyjít nahoru. Satanás nos está Satan nás tak krásně kolébá, že? Nos está meciendo y nos hace dormir. A tak se nám dobře sedí a jsme ospalí. Entonces la pregunta es. Takže otázka je. Next. Jaká je přítomná pravda pro naše dny? ¿Cuáles, muchachos? Co si myslíte? Co je tou přítomnou pravdou pro dnešní dny? Kamarádi. ¿Cuáles? Aha, jaká? A los mensajes de los tres ángeles. Kristus přichází. Okay, muy bien. Y Cristo venga pronto. Boží zákon. Y la ley de la ley de Dios. ¿Sí? Una vez más. La segunda venida de Cristo. Ano, druhý příchod. La ley de Dios. Zákon Boží. En el contexto del mensaje de los tres ángeles. A v kontextu poselství tří andělů. Vamos a leer esta cita siguiente, Jana. La otra. Esa no la vamos a leer. Aha. Bůh dal. Para ahorrar tiempo. La otra, sí. La 15, diapositiva 15. Para ahorrar tiempo. Aha, ok. Každý posvěcený talent musí být odevzdán, aby hlásal... Poselství třetího anděla je radostné poselství pro tyto poslední dny a v žádném případě by nemělo být vyváženo jinými zájmy a nikdy by se nemělo být jevit jako méně podstatné. Una vez me invitaron a dar una campaña en una iglesia de una semana. Jednou mě pozvali na evangelizační kampaň do jedné církve na týden. Así que mi primer sermón para gente nueva. A tak mým prvním kázáním pro ty nové lidi. Fue las plagas. Byly ty rány. Después arranqué con Daniel capítulo 7, las cuatro bestias. A hned potom jsem Hned potom jsem pokračoval s Danielem 7, s tím malým rohem a se čtyřma šelmama. Pero la tercera noche, ale třetí večer la iglesia decidió hacer una junta. Se domluvila církev, že udělají setkání. Estaba el pastor y toda la comitiva. Byl tam kazatel a celý výbor. Y me dijeron o cambias sus temas o no predicas más. Wow. A řekli mě, buď to změníš svoje témata, nebo víc už nebudeš kázat. Entonces yo pregunté, ¿qué no les gustó? A já jsem se jich zeptal, a co by se vám tak líbilo? Nebo co se vám nelíbí? Y la respuesta del pastor fue la siguiente. A odpověď toho kazatele byla. La profecía no es evangelio. A proroctví, to není evangelium. Tenemos que predicar del amor de Jesús. Musíme přece kázat o Boží lásce. Entonces yo le pregunté, ¿tú crees en el don profético? A já jsem se jich ptal, a vy věříte v dar proroctví? Dijo, claro que sí. A já jim říkám, samozřejmě, že věřím. Y le leí esta cita. A četl jsem jim právě tento, já jsem se jich zeptal, jestli věří v to, ten dar proroctví, a četl jsem jim tento citát. El mensaje del tercer ángel
es el mensaje evangélico para estos últimos días. Aha, já jsem to přeložila radostné poselství, ale v originále je evangelizační nebo poselství evangelia, jo. Poselství třetího anděla je poselství evangelia pro tyto poslední dny. Jo, je v originálu. Le dije que el centro de este mensaje era Jesús, el amor de Jesús. A já jsem jim říkal, ale centrem tohoto poselství je Boží láska, Ježíšova láska. Y les dije, es que algún amigo, alguna visita se quejó. A já jsem jim řekl, že pokud nějaký přítel a nějaký návštěvník se na to naštve. Así que me dijeron, o le bajas un cambio. Tak klidně mi můžou říct, abych to změnil a nebudu více kázat. Y les dije, pues no predico más. A tak jsem řekl, dobrá, a pak nebudu více kázat. Me fui para mi casa. A jo, oni mi to řekli, ale už jako podmínku, prostě odejdeš, my si to takhle nepřejem. Tak jsem odjel do domů. La conferencia comenzaba a las 7 de la noche. Ty přednášky začínaly v 7 večer. A las 6 de la tarde me llamaron. Ale oni mě v 6 večer zavolali, ať se vrátím. Hermano Camilo, no conseguimos predicador. Venga a predicar. A oni řekli, víš, Kamila, my jsme nesehnali žádného jiného kazatele, prosím tě, vrať se a dodělej ty přednášky. Haleluja. Voy, pero continúo con la temática que he venido trabajando. Já jsem řekl, ano, vrátím se, ale jedině budu pokračovat v té tematice, které jsem začal. Quiero decir algo con respeto. Chci říct něco s úctou. Esa es la ventaja de ser misionero voluntario. To je velká výhoda toho, když jste dobrovolní misionáři, soběstační. Hoy en día a nuestros pastores. Protože dneska naši kazatelé. A la gran mayoría, no todos. Většina těch kazatelů, ne všichni. Les castran la voz. A jim v podstatě vykastrovali hlas. No pueden decir la verdad por un sueldo. Protože kvůli výplatě, aby dostali, koho chleba již toho píseň zpívej, tak jim zakázali kázat aktuální pravdu. Pero este tema es de mayor importancia. Ale přítomná pravda, to je téma největší důležitosti. No sé si estamos entendiendo que la mensajera muestra. A nevím, jestli rozumíte tomu, že služebnice páně ukazuje, que el mensaje del tercer ángel es la verdad presente. Že právě poselství třetího anděla je tou přítomnou pravdou. Pregunto, el mensaje del tercer ángel es fuerte? Je poselství třetího anděla silné? Oh, si alguno adora la bestia o a su imagen. To je asi nejhorší varování, co jste kdy mohli slyšet. Jestli se někdo bude klanět šelmě a jejímu obrazu, tak přijme, anebo přijme znamení té šelmy. Pregunto, este mensaje es el que Dios quiere que prediquemos, sí o no? Tak dostane, bude hořet na věky a nebude mít žádnou milost. To je poselství Boží lásky? Je to přítomná pravda? ¿Están seguros? Jste si v tom jistí? Ese mensaje tan duro y amenazante? Takové tvrdé a varovné, výhružné poselství, v tom je Boží láska? ¿Por qué Dios dio un mensaje tan duro? Je v tom Boží láska. Proč ho říká tak tvrdě? Proč ho říká tak důrazně? Porque él quiere salvarnos. Ok, porque quiere salvarnos, pero ¿por qué más? A proč ještě navíc? Porque estamos durmiendo y quizás no ponemos importancia en este asunto. Las iglesias y el mundo. Církve ve světě tienen una imagen de Dios, mají představu Boha, que Dios es como un caramelito, como un caramelo. Že Bůh je jako takový bombónek, que todo mundo se lo puede comer. A celý svět ho může takhle jíst. Y como se predica tanto del amor de Dios, a když se pořád káže o Boží lásce, la ira de Dios se deja a un lado.
tak se nechává ten boží hněv úplně stranou. Incluso hay iglesias que se llaman Dios es amor. A víte, že většinou máme napsáno Bůh je láska. ¿Cuándo han visto una iglesia que se llame Dios es ira? Kdo z vás jste viděl církev, kde by bylo napsáno Bůh je hněv? Es más, yo les pregunto. No, tak se vás ptám ještě víc. ¿Cuándo fue la última vez que escuchaste un sermón sobre la ira de Dios? Kdy jste naposledy slyšeli kázání o Božím hněvu? No, málo. ¿Cuándo? Nunca. Hoy. Hoy. ¿Qué es la ira de Dios? Ale co je to, co je tím hněvem Božím? A su justicia. ¿Cuál es la ira de Dios? Ira de Dios, ira, justicia, enojo, cólera, son sinónimos. Má to takový synonyma, jako je třeba hněv, nebo nenávist, nebo spravedlnost. Según la Biblia, ¿qué es la ira de Dios? Co je podle Bible Božím hněvem? ¿Qué dice Susan? Justicia. Justicia sinónimo en español. Uh-huh. Pero es parecido. Es lo juicio y aborrecer el pecado. La ira de Dios, según Apocalipsis 16:2, son las plagas. A podle Zjevení 16, hněvem Božím jsou právě ty rány. Y por eso Dios hablar de la ira de Dios hoy. A proto také Pán Bůh, když dnes hovoří o svém hněvu, o de la ira del cordero, nebo o hněvu beránka, contradice todo lo que se enseña hoy en día. Tak tím vlastně je v kontradikci se vším, co se vlastně dneska učí všeobecně. Pregunto. Chci se vás zeptat. Un mensaje de esto causa miedo, sí o no? Takové poselství způsobuje strach nebo ne? Sí. ¿Y eso es bueno o es malo? A je to dobře nebo je to špatně? Es bueno. ¿Eso enseña la teología hoy en día? A to dneska učí teologie? Bohužel. No. Mire esta cita, siguiente. Aha, podíváme se na další citát. Anótenla. Když Bůh posílá lidem oznámení tak důležitá, že je proroctví představují tak, že je hlásají svatí anděle letící nebem, je to proto, že požaduje, aby jim každý člověk obdařený inteligencí věnoval pozornost. Hrozné soudy, které Bůh vynesl nad těmi, kdo uctívají šelmu a její obraz ve Zjevení 14:9 až 11, by měli každého přimět k pečlivému studiu, aby zjistili, co je znamením šelmy a jak se mu lze vyhnout. Davy si ale před pravdou zavírají uši a dávají přednost bajkám. Apoštol Pavel s odkazem na poslední dny řekl, neboť přijde čas, kdy nesnesou a nebudou trpět zdravé učení. 2. Timotová 4:3. Do té doby jsme již plně vstoupili. Davy odmítají přijímat biblické pravdy, protože jsou v rozporu s touhami hříšných světských srdcí. A Satan jim poskytuje bludy, které si přejí. Teď už rozumíte, proč děláme tady toto studium? La persona sincera que oye este mensaje. Upřímný člověk, který slyší toto poselství, aunque le duela saber la verdad, i když zná pravdu, la va a aceptar con alegría. Aha, díky. Aha, jo, gracias. La semana pasada, v minulém týdnu, estuve predicando todos estos temas. Jsem kázal všechny tyto témata. Las plagas, Daniel 7, Apocalipsis 13. Rány, Daniel 7, Zjevení 13. Vino una señora católica de hueso colorado, buena católica.
přišla jedna velmi dobrá katolická paní. Y ella no vino desde la primera noche. A ona to neznala a nebyla tam la tercera noche. Aha, nebyla tam na těch prvních dvou přednáškách, přišla až na ten třetí večer. Esa noche empezaba a hablar del cuerno pequeño. A zrovna to byl ten večer, kdy jsem mluvil o malém rohu. Cuando la vi entrar, když přišla, supe que era católica. A tak jsem porozuměl, že ona je katolička. Y oré mentalmente y dije, Señor, ayúdame a decirle la verdad. A modlil jsem se, Pane Ježíši, pomoz mi, a ti dokážu představit pravdu. Se sentó en la última silla. Sedla si úplně dozadu. Ya el viernes, terminando campaña. A já jsem končil svou evangelizační kampaň v pátek. Era la primera que llegaba y la primera de la silla se sentaba. Wow. A v pátek byla první, která přijela a sedla si úplně dopředu. Aleluja. Tenemos que aprender a ponerle sal a la comida. A my se musíme učit dát do našeho jídla sůl. Yo no sé en República Checa, pero en Colombia. Já nevím, jak u vás v Česku, ale tady v Kolumbii. Para que los caballos tomen suficiente agua. Aby koni pili dostatek vody. Le ponen bastante sal a su comida. Tak jim do jejich žrádla dají trochu soli. Para que les dé sed. Aby jim vytvořili žízeň. Y nosotros tenemos que aprender. A my se také musíme naučit. A ser la sal del mundo. Abychom byli solí světa. Para que quieran saber más. Aby oni chtěli vědět více. Siguiente diapositiva. Další slide říká. Nejstrašnější hrozba, jaká kdy byla vyřčena smrtelníkům, je obsažena v poselství třetího anděla. Musí to být ohavný hřích, jež vyvolává hněv Boží bez jakéhokoliv milosrdenství. Lidé nesmí být ponecháni v nevědomosti ohledně této důležité otázky. Varování před tímto hříchem musí být dáno světu, na něž dopadnou Boží soudy. A aby všichni věděli, proč musí být zničeni, a aby měli příležitost se před nimi zachránit. Proroctví prohlašuje, že první anděl volal ke každému národu, kmenu, jazyku a lidem. Varování třetího anděla, které je součástí tohoto trojitého poselství, nebude mít o nic menší rozsah. Proroctví o něm říká, že bude hlasitě voláno andělem letícím nebem a to přitáhne pozornost světa. La más terrible amenaza. Ty nejhorší výstrahy, nejstrašnější. A nadie le gusta predicar amenazas. Nikomu se nelíbí kázat výhrožné výstrahy. No es un mensaje popular. Není to populární poselství. Pero no debemos dejar los demás en ignorancia. Ale my to nemůžeme nechat v nevědomosti, ty lidi. Este es el mensaje que usted y yo debemos predicar. To je totiž poselství, které vy a já musím představit, kázat. Entonces, ¿cómo debemos presentar nuestra fe? Takže jak máme představit svou víru? Máte nějakou strategii? Máte nějakou strategii, jak svou víru předávat druhým? Ejos dicen que que ellos usan su experiencias con Dios. Eso es bueno. To je dobré používat. Najskôr vytvoriť dôveru vo mňa. Y en primer lugar crear una confianza en nosotros y después podemos decir más sobre Cristo. Joseph, cuando no tenemos tiempo de ser amigos con la persona. Joško, když nemáme čas se s těmi lidmi moc spřátelit. Por ejemplo, en un bus. Například un autobus. V autobuse. Y tienes 10 minutos para hablarme. A máš třeba jenom 10 minut, abys s nimi mluvil. Tenemos esto sobre los tres ángeles. Okay. Pero
si la gente no lo gusta leer. Ale když ti lidé nechcou si to přečíst. Y más una letra tan pequeña. A navíc to má ještě malý písmenka. ¿Cómo hacemos? Tak co bychom měli dělat? Jesús tenía 10 minutos para hablar con la mujer samaritana. Ježíš měl jenom 10 minut na to, aby mluvil se samaritánskou ženou. Otázky. Cuestiones, preguntas, que podemos hacer. Esos son los métodos efectivos. Ano, to jsou velmi účinné metody. Pomoc. Por ejemplo. Například. Si salimos ahorita de la clase. Když teďka vyjdeme z třídy. Vemos la casa del vecino que se está quemando. A quemando? Sí? Quemando, incendio. Ah, oh, wow. Dobrý. A půjdeme do domu, kde hoří a tam je nějaký bližní. A vidíme, že našemu sousedovi hoří dům. Jo, jasně. No. Tak mu pomůžeme, ne? Nosotros qué hacemos? Tak co uděláme? Vamos y tocamos suavecito la puerta. A budeme ťukat na dveře? No, no. ¿Hay alguien ahí adentro? Je tam někdo vevnitř? No. Ne, ne. Buscamos mangueras, agua, baldes. Hledáme všechny kyblíky a vodu a vtrhneme tam a hasíme. No medimos consecuencias. Ne, ne. Protože víme, že následky by byly hrozivé. Porque se están quemando. Protože tam hoří. El mundo está ardiendo también. A víte, svět také hoří. ¿Por qué tendríamos que... A proč bychom měli jenom na ně ťukat? Jo. Debemos que hacer un alarm. Ellos dicen. Ako Jonáš, ještě 40. Debemos que hacer un alarm. Alarm, entiendes? Siguiente diapositiva. Aha. Este se puso bueno, mire. Aha. Jako lidé, kteří věří v okamžitý projev Krista, máme poselství, které musíme sdílet. Připravte se na setkání se svým Bohem. Naše poselství by mělo být tak přímé, jako to bylo u Jana. Káral krále za jejich nespravedlnost. Přestože neustále riskoval svůj život, neváhal sdílet Boží slovo a naše práce v těchto dobách musí být prováděna se stejnou věrností. Venga, díganme, muchachos, ¿de qué predicaba Juan? Řekněte mi, o čem kázal Jan? Sobre el pecado. Y cómo prepararse por el reino de Dios. Y preparar la ¿Cómo preparaba los corazones para el reino de Dios? Aha, jak připravit srdce pro Boží království. I arrepentirse. Arrepentimiento. Aha. Él decía generación de víboras. On říkal, vy jste ale pokolení zmíjí. ¿Quién les enseñó a huir de la ira venidera? Kdo vás naučil, jak uniknout od Božího hněvu? El hacha está puesta a la raíz. Sekera je připravená u kořene. Todo árbol que no da un buen fruto. A každý strom, který nenese dobré ovoce, será cortado y echado al fuego. Bude vytnut a bude vyhozen pryč. Do ohně. Él predicaba de la ira de Dios. On kázal o hněvu Božím. Y cuando la gente oía ese mensaje, a když lidé slyšeli toto poselství, temblaba. Tak se chvěli. En pleno desierto. Pouhé poušti. Y le decían, maestro, ¿qué tenemos que hacer? A říkali mu, mistře, co máme dělat? Y entonces Juan decía, he aquí el Cordero de Dios que quita el pecado del mundo. A on jim říká, hle, tady máte beránka Božího, on snímá vaše hříchy. Y nuestro mensaje debe ser tan directo como el de Juan. A naše poselství musí být tak přímé a ještě přímější, než bylo Janovo poselství. Susan, escucha esta cita, vamos a leerla. Siguiente. Zuzi, poslouchej tenhle citát.
Jan viděl, že jeho lid byl podvedený, spokojený a ospalý ve svých hříších. Toužil je podnítit k tomu. ¿Cómo estaba el pueblo de Dios en el tiempo de Juan? Jak byli na tom lidé boží v době Janově? Engañados. Podvedení. A ospalí. Spokojení. A komu? Oj. Seguimos leyendo. Toužil je podnítit k tomu, aby žili svatěji. Poselství, které mu Bůh dal hlásat, bylo určeno k tomu, aby je povzbudilo, probudilo z jejich spánku a přimělo je třást se nad jejich velkou zlovolností. Dříve než se... El mensaje que Dios le dio a Juan, poselství, které Bůh dal Janovi, tenía dos propósitos. Mělo dva cíle. Primero, tím prvním, despertarlos de su letargo. Probudit je z jejich letargie. Y segundo, a druhý, hacerlos temblar por su maldad. Způsobit, že se měli chvět kvůli své hříšnosti. ¿Qué significa dormidos en sus pecados? Co to znamená, že byli ospalí ve svých hříších? Že se v nich líbovali. Que ellos le amo. Nevěděli se jim bavit. Y no, no podría como, como parar con ellos. Ok, bien. Dobře. En la época de mi escuela, de mi colegio, když jsem studoval na střední škole, tenía una tarea de parte del profesor de educación, de educación física, de ejercicio. Aha, jsem dostal úkol od profesora, který nás učil tělesnou výchovu. Y era tomarme la presión. A to bylo vzít tlak. Cuando estaba tranquilo, reposo. Když jsem byl v klidu a odpočíval jsem. Después cuando hacía ejercicio. A potom poté, co jsem dělal cvičení. Y mirar qué buena recuperación tenía. A měřil teda puls a měl zjistit, jak rychle se to jeho srdce zase dostane do normálu. Así que yo me levantaba a las 5 de la mañana. A já jsem vstával každý den v 5 ráno. Pero yo dormía como una piedra. Ale já jsem spal jak kámen. Demasiado. A daleko víc. Y no me levantaban con la primera alarma. A nestal jsem, když mi zazvonil poprvé budík. Mi mama. Moje maminka. Camilo, Camilo, Camilo. Mi říká, Kamile, Kamile. Despierte, despierte. Probuď se, probuď se. Entonces mi mamá me decía lo siguiente para que me levantara rápido. A pak mi maminka říkala vždycky něco, aby mě rychle zbudila. Son las siete, llegas tarde. Už je šest, přijedeš pozdě. Y me levantaba rápido a tomarme la presión, pero todo asustado. Jo, a tak jsem stala rychle a měl jsem si vzít ten klidový puls, ale už nebyl klidový. Para poder hablar con un dormido. Když musíte mluvit s tím, kdo je ospalý. Primero tenemos que despertarlo, alarmarlo. Nejprve ho musíte probudit, musíte ho alarmovat. Por eso Juan primero lo despertaba. Proto Jan, když kázal, tak nejprve musel ty lidi probudit. Y después temblaban. A teprve potom oni se chvěli. Termina diciendo la cita. Takže ten citát pokračuje. Dříve než se semeno evangelia usadí, musí být půda srdce připravena. Dříve než se pokusili získat uzdravení od Ježíše, museli být probuzeni, aby věděli nebezpečí, které představují rány hříchu. Yo sé que todos ustedes saben agricultura. Já věřím, že všichni děláte zemědělství nějaké. La semilla del evangelio es Cristo. Víte, to semínko evangelia, to je Ježíš. Pero dice Juan, dice la sierva del Señor. Ale služebnice Páně říká, que antes de meter la semilla del evangelio, že dříve, než to semínko padne do země, el
Suelo del corazón debe ser quebrantado. Tak to tvrdé srdce musí být prokypřeno. Antes de hablar de Jesús. A dříve než budete hovořit o Ježíši, deben ser despertados. Musí být ti lidé něčím probuzeni svou potřebou Krista. Hace poco me invitaron a predicar. Přednedávnem mě pozvali, abych kázal. A un geriátrico. Ancianato, sí. Los abuelitos. Aha. Že mě pozvali, abych kázal v domově důchodců. Me dice el pastor. A kazatel mi říká. Todos los abuelos tienen de 70 años para arriba. Že všichni ti stařičkové mají nad 70. Por favor, sea dulce con ellos. Prosím tě, buď na ně laskavý a sladký. Perfecto. Já jsem říkal samozřejmě. Cuando estaban todos adelante, todas esas canas blancas, sentados frente a mí. Aha, když tam byli všichni shromáždění, všichni měli ty bílé vlasy přede mnou. Empecé diciendo, Dios es amor. Tak jsem začal, víte, Pán Bůh je láska. Y toda persona que llega a este lugar. A každý člověk, který přijel na toto místo, cuando los veo a ustedes arrugados y con canas, když jste je viděli, tak už měli vrásky a měli ty šerniny. Dicen, ay, tan lindo esos abuelitos. A řekli, vy jste takový krásní stařečkové. Yo no les dije. Já jsem jim to neříkal. Muchos de ustedes aquí hombres. Vy všichni tady lidé. Cuando fueron jóvenes, fueron golpeadores de mujeres. Když jste byli mladí, tak jste se snažili dobývat ženy. Co jste jim ubližovali? A že jim ubližovali? A jasně, jste ubližovali ženám, sorry? A já. Pojedes. Fueron drogadictos, mentirosos, ladrones. Byli jste závislí na drogách, lhali jste, kradli jste. Y muchas mujeres de las que están aquí sentadas. A většina těch žen, kteří tady jste usazený. Engañaron a sus esposos, no atendieron su hogar. Jste podváděli své muže a nepečovali jste o svůj dům. Y después de tiempo. A později. Ahora con canas y arrugados. Teď, když už máte šedé vlasy a vrásky. Antes de que los sorprenda la muerte. Teď dříve, než vás překvapí smrt. Deben arrepentirse de sus pecados pasados. Potřebujete činit pokání ze svých minulých hříchů. No los estoy juzgando yo. Já vás nebudu soudit. Son sus bocas y sus acciones las que los juzgarán. Ale budou to vaše ústa a vaše činy, které vás budou soudit. Y el amor de Dios me ha traído hoy aquí. A Boží láska mě přivedla k vám. Porque él está dispuesto a perdonarlos. Protože on je ochotný a touží vám odpustit. Antes de terminar mi sermón, todos los abuelitos estaban llorando. Dříve než jsem skončil své kázání, všichni ti stařečkové plakali. Y un abuelito dijo. A jeden mi říká. Todos los predicadores nos miman. Všichni ti kazatelé nás jenom rozmazlují. Pero tú nos hablaste la verdad. Ale ty jsi nám řekl pravdu. Zuzi, můžeš pokračovat chvilinku? Ahora voy a ella. Perfecto. Él dijo esto. On tohle řekl. Porque yo estoy siguiendo el ejemplo de Juan. Sleduje příklad Jana. Susan, el problema es la diapositiva, ¿verdad? ¿Tú no la vas a poder pasar? No. Dile que a un joven, oprima siguiente. A je tam, prosím vás, můžete někdo jít v počítači a dát tam nový slide? Jo, tak prosím, další slide. Gracias. Marco? Él es Marco? Ty jsi Marco, vy? Miloš. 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 Miloško. Ty já jmenuji Miloš. Děkuji, Miloši. Tak čísla ke? Tak
Voja Lén, Kristáň. OK. Bůh neposílá posly, aby lichotili říšníkovi. Nedává zprávy o míru, které by nesvěcenému dali pocit bezpečí, ale pokládá těžké břemeno na svědomí toho, kdo hřeší, a probodne duši šípy usvědčení. Sloužící andělé vám předkládají děsivé svědectví o soudech božích, aby prohloubili váš pocit boží potřeby a přiměli vás křičet. Co musíme dělat, abychom byli spaseni? Potom ruka, která pokořila prach, pozvedne kajícího. Hlas, který pokáral hřích a zostudil píchu a ctižádost, se zní se s nejnižnějším soucitem ptá. Co chceš, abych ti udělal? Cuando Juan terminaba de predicar. A když Jan končil tohle kázání. La gente decía, ¿qué tengo que hacer? ¿Qué debo hacer? A lidé říkali, co mám dělat. Co máme dělat. Y la sierva del Señor dice. A služebnice Boží říká. Que debemos presentar los juicios de Dios. Že bychom měli ukázat Boží soudy. Para crear necesidad. Abychom v lidech udělali potřebu. Eso hacen los juicios. To dělají soudy. Pero no solo presentar juicio. Ale nejenom jim ukázat ty soudy. No. También justificación por la fe. Ale také ale musíme jim i ukázat ospravedlnění, které máme ve víře. Porque si ustedes leen bien la parte en azul, protože když si dobře přečteme to, co je v modré barvě, no deja al pecador tirado en el piso. A Bůh nenechá hříšníka hozeného na zemi. Esa misma voz que lo reprendió, a ten stejný hlas, který ho pokáral, le pregunta con tierno amor. A se ho z láskou ptá. ¿Qué quiere que haga? Amados, el hombre no busca a Dios por naturaleza. Moji přátelé, člověk nehledá Boha přirozeně, nebo není to pro něj přirozené hledat Boha. Debemos aprender a crear la necesidad. Měli bychom se naučili vytvořit tuhle potřebu. Y entonces el mensaje de Juan Janova, hacía que la gente creyera en el Cordero de Dios. To, že lidé věřili v Beránka Boží. Pero hoy Satanás ale Satan dnes nos ha llevado a dos extremos. Nás vzal do dvou extrémů. Los que predican solo profecía. Jsou tady ti, kteří jenom kázali o proroctvích. O proroctvích. Mariana Kereza je vám. Sí, sí, pojedu. Aha. Jsou dneska buď lidé, kteří kážou jenom o proroctví. Sin nada de misericordia. Bez jakéhokoliv milosrdenství. Y están el otro grupo. A pak je druhá skupina. Que predica solo misericordia, která zase káže jenom o milosrdenství, sin nada de profecía y justicia. A bez jakéhokoliv proroctví anebo spravedlnosti. Entonces, takže quiero que leamos la siguiente cita juntos. A bych chtěl, abychom ten následující citát četli společně. Společně, jo? Tak pojďte. Několik lidí se mne ptalo, zda poselstvím třetího anděla je poselství o tom, jak být ospravedlněn vírou. A já jsem odpověděla, ano, to je poselství třetího anděla. Juntos. Co je teda poselstvím třetího anděla? Aha, sí. Pero el mensaje del tercer ángel dice si alguno adora a la bestia. Jenomže to poselství říká, že pokud někdo uctívá tu šelmu. ¿Cómo puede ser eso justificación por la fe? Jak tohle může být ospravedlnění z víry? ¿Alguien me puede explicar? Můžete mi to někdo vysvětlit?
es lo opuesto, porque si no tenemos que adorar bestia, tenemos que adorar solo Dios. Así que Dios es el centro, no la bestia. Ok. Ya se me dijo. ¿Tenemos que hablar de la bestia? Perdona. ¿Qué? Tenemos que hablar de la bestia. Musíme ale mluvit i o té šelmě. Já jsem říkala, že pokud nemáme uctívat šelmu a nemáme se před ní klanět, tak musí tu být někdo jiný, před kým se máme klanět, a to je Bůh. Takže on je v centru. A on se ptá, ale měli bychom o té šelmě vůbec říkat? Ano. Sí, tenemos que informar. ¿Cuál es el orden? Primero justificación por la fe o primero la bestia? Tak a teďka mi řekněte, jak by to mělo, co by mělo být první. Nejdřív bychom měli mluvit o těch soudech a o tom, kde je ta šelma, a teprve potom o ospravedlnění z víry, anebo naopak. Neprve o té šelme a potom... Empezar con la bestia. Por qué? Proč? Aby to poslali... Porque necesitamos crear un necesidad gente. Crear necesidad. Pero atención. Ale pozor. No aplica para todas las personas. Taky to nemůžete aplikovat u každého. Hay gente que ya está lista para decirle sígueme a Jesús. A jsou lidé, kteří už jsou připraveni, už mají to srdce prokypřené a jsou připraveni slyšet následuj mě od Ježíše. Siguiente diapositiva. Na dalším slajdu. A co je ospravedlnění vírou? Je to dílo Boží, které svrhává slavu člověka na prach a dělá pro člověka to, co nemá schopnost dělat sám pro sebe. Všimněte si, co způsobuje to ospravedlnění z víry. Pýcha lidí, která se vyvyšuje. A ospravedlnění ji snižuje. Pokoří. To dělá to poselství třetího anděla. Ale to ospravedlnění z víry ho znovu postaví na nohy. To je neuvěřitelné, to je ohromující. Všichni poslové v Bibli měli tento vzor. Y cuando tú entiendes esto, a když vy tomu porozumíte, empiezas a ver el mensaje de los tres. Budete vidět to poselství tří andělů v úplně novém světle. En el libro de Génesis. A také knihu Genesis. En el libro de Job. I knihu Joba. En el libro de Esther. A i knihu Ester uvidíte v novém světle. Daniel capítulo 1 al 3 es el mensaje de los tres ángeles en su orden. Wow. Daniel 1. až 3. kapitola, to je poselství tří andělů přesně tak po pořadě, jak šli. Empezamos a ver por todas partes el mensaje. Najednou ve všech částech Bible uvidíme to varování těch tří andělů. Siguiente cita. Dalším citátu čteme, že Kristus touží vést naši mysl k semenu evangelia, jehož zasetí vyvolává návrat lidí k jejich věrnosti Bohu. Ten, kdo podal podobenství o semínku, je nebeský vládce a stejné zákony, kterými se řídí setí pozemského semene, se řídí i setí semene pravdy. Katarína, Dios es muy sabio. Kateřinko, víš to, že Pán Bůh je velice moudrý? Las mismas leyes que gobiernan la siembra de la semilla terrenal. Ty stejné zákony, kterými se řídí sedba a žeň na zemi. De la misma manera se siembra la semilla de la verdad. Stejným způsobem se rozsevá i to semínko pravdy. Por esto es importante la agricultura. Proto je tak důležité znát to zemědělství. La vida en el campo. A venkovský život. Porque si aprendemos a sembrar. Protože pokud se naučíme zasévat a žnout. Cerezas, maíz, cerezas. A nejrůznější obilniny. Vamos a aprender a predicar la verdad. Tak se budeme učit také rozsévat to semínko Boží pravdy. A kázat správně.
Ya sabemos cómo se prepara la tierra. Teď už víme, že nejprve musíme tu půdu prokypřit. Dobře, zaorát. Cómo se prepara el corazón. A víme, že musíme i připravit srdce. Jak? No tím, že je strašíme. Mostrando las exigencias de la ley y los juicios de Dios. A to jsem řekla v legraci, jo, ale to je tím, že my ukážeme ty boží zákony a učíme vlastně ty boží varování. Así le predicó Dios a Adán y a Eva. Takhle přece Pán Bůh kázal i Adamovi a Evě. De todo árbol pueden comer. Můžete jíst z každého stromu zahrady. Pero del árbol del conocimiento del bien y del mal. Ale ze stromu poznání dobrého a zlého. No comerás. Nebudete jíst. Y ahí termina el versículo. A tady končí ten verš? No. Ne. Dice porque el día que de él comiere. On tam jasně je varuje a říká, protože v den, kdybyste z něho snědli, ciertamente morirás. Určitě zemřete. Muestra las consecuencias de la desobediencia. Ukazuje to následky neposlušnosti. Miren esta cita, esto me asombra mucho. A podívejte se na ten citát, mě to úplně ohromuje. Siguiente. V dnešní době je boží láska znázorněna tak, že by Bohu zabránila ve zničení hříšníka. Lidé uvažují podle svého nízkého standardu spravedlnosti a toho, co je správné. Domníval ses, že jsem jako ty, Žalm 50:21. Lidé měří Boha tím, že ho srovnávají se sebou samým. Přemýšlejí o tom, jak by se za daných okolností zachovali a dospějí k závěru, že Bůh udělá to, co si lidé myslí, že udělá. La gente hoy en día quiere un Dios alcahuete. Dneska lidi chtějí Boha alcahuete. ¿Cómo se le dicen a los papás que le dan todo a sus hijos? Aha. Permisivo. Sí, entiendo. A dneska by chtěli lidé Boha, který je rozmazluje, všechno jim dovolí. Yo pregunto, ¿de dónde salió la creencia? A kam vlastně došla až víra? Que causar miedo con el mensaje de juicio es herejía. Que causa miedo, která způsobuje strach. I? Que... ¿De dónde? ¿Ya lo tradujiste? No, que causa miedo, entiendo, y después. Herejía, que es malo. Ajá. Está mal. ¿De dónde salió esa idea? Jo, odkud přišla ta idea, že něco není v pořádku, že něco je hřích, něco je špatné? Tarea para sus tiempos libres. Tarea? Úkol, tarea. Úkol pro současný čas jsou knihy. Aha, dostanete úkol. Abyste si četli velký spor věku. Conflicto de los siglos, página? El capítulo 28, la verdadera conversión es esencial. 28. kapitolu a tam je skutečná, o skutečném obrácení. Quiero terminar con esto. Chtěl bych zakončit. Siguiente diapositiva. Esto. Chtěl... Este. O lo último. No, no, siguiente. Siguiente. Este. Siguiente. Quiero que entiendan que la cabeza de todo lo que Dios levantó en la tierra. Chtěl bych, abyste porozuměli, že hlava toho všeho na zemi, co se děje, je Kristus. Es Cristo. El cuerpo es el mensaje del tercer ángel. A to tělo, to je to poselství třetího anděla. El brazo derecho reforma por salud. Obra médica misionera. Pravá paže, to je zdravotní reforma nebo zdravotní misijní práce. Y el corazón de todo eso. A tělo toho všeho je ospravedlnění z víry. Este mensaje es el más poderoso de todos. To je nejsilnější poselství ze všeho. Este mensaje no necesita inventos.
A to nepotřebuji, abyste něco nového vymýšleli. No se necesitan fechas. Ne, nepotřebuji ani nějaké časové výstrahy. Solo predicarlo tal como es. Jedině kázat ho v celistvosti, tak jak je. Next. Entonces la semilla es el evangelio. Takže semínko, to je ta dobrá zpráva, to je evangelium. Bien. La tierra es el corazón. A země, to je vlastně představuje naše srdce. Y Juan hacía lo siguiente. Next. Aha. Este? Yes. Sí. A dříve, než se semeno evangelia usadí, musí být půda srdce připravena a zlomena. Dříve, než se pokusili získat uzdravení od Ježíše, museli být probuzeni, aby viděli nebezpečí, které představují rány hříchu. Quiero terminar con esto, muchachos, porque ya me quedan 5 minutos. Zbývá mi 5 minut, tak s tím bych zakončil. Quiero que muestren la diapositiva 38, 38. Okay. 38. Takže podíváme se na 38. slide. Ustedes van a estudiar este material después a solas. Potom si to můžete přečíst sami, ten materiál. Lo tenemos solo en dos partes. No esto. ¿Esto? No. ¿Este que está blanco? Está antes. Antes. Había uno. Ese. ¿Ese? Ah, pero no lo tienes traducido. Yo tengo traducido por un blanco. Ok, puedes leerlo, Susi, ¿sí? Espérame. Ese no es. ¿Me? Antes. ¿Antes? No, más abajo, perdón. Ok. Siguiente, Jana. No, más para... Ok. A mě bílej, jenomže já jsem to přeložila do černého, protože to nešlo. Más? To bylo screenshot. La siguiente? Uh-huh. No, trabaja. Esta? Esta. OK. A máš to, Zuzi, přeložený v češtině? Aha. Uh-huh. Tak to přečti, jo? Jo, tak OK. Já si teda podívám na tím. Nebo já to můžu přeložit. 24. kapitola Matouše. Mně bylo představeno znovu a znovu, jak někdo může být jak můžeme přivést pozornost nebo získat pozornost všech. Vidíme dnes. Dnes žijeme. Ano, můžeš přečíst už. Dnes žijeme. V čase. A kdy se naplňují předpovědi této kapitoly. Naši kazatelé a naši učitelé vysvětlete tyto předpovědi těm, které učíte. Nemluvte ve svých přednáškách o věcech, které nemají žádný význam, ale uveďte pravdy, Takže dříve, než jsem kázal o těch ranách a o všem tom ostatním, yo predicaba sobre Mateo 24. Jsem přednášel o Matouši 24. Agarraba versículo por versículo. A šel jsem verš za veršem. Y mostraba noticias seculares. A ukazoval jsem světské zprávy o tom, jak se to plní. Y las conectaba con el versículo. A spojoval jsem je s těmi verši. No quiere decir que tú tengas que predicar lo que yo predico. Já neříkám, že to máte takhle přednášet. Debes crear tu propia estrategia. Musíte si vytvořit vaši vlastní strategii. Para quebrantar el corazón. Abyste roztrhli, rozbili to jejich srdce.
y sanar el corazón. A potom to srdce uzdravili. Terminamos con esta cita que está en pantalla. Skončíme tímto citátem. Přítomná pravda musí být naším hlavním zájmem. Poselství třetího anděla musí vykonat své dílo oddělení od církví a připravit lid, který obstojí v zásadách věčné pravdy. Dios quiere que hagas parte de el último movimiento mundial. Pán Bůh si přeje, abyste vy tvořili část posledního Božího poselství. Por eso ha traído este mensaje hoy. Proto jsem vám dnes řekl toto poselství. No te dejes distraer más. Nenechejte se už více od něho odvést. La Biblia dice que Cristo no se agradó a sí mismo. Bible říká, že Kristus nesloužil sám sobě. El egoísmo se avergonzó ante la presencia de Jesús. Protože sobectví, to se v přítomnosti Ježíše Krista zachvělo, to se zastydilo. Pero el egoísmo se ha convertido en el pecado del pueblo remanente. Jenomže lid doby ostatku, nebo lid doby konce, se v podstatě znovu k tomu sobectví obrátil. Cristo está esperando por hombres y mujeres. A Pán Bůh čeká na ženy a muže, que hagan sacrificios, kteří budou ochotní k oběti. Para salvar a los que vino a bendecir. Aby zachránili ty, které on přišel spasit. Sean siervos prudentes. Buďte moudří služebníci. Sea siervo de Jesús y no de Mamón. Buďte služebníci Ježíše Krista a ne Mamón. Hoy Dios lanza la pregunta. Dneska Pán Bůh se vás chce zeptat jednu otázku. ¿Quién irá por nosotros? Kdo půjde pro nás? Que tú puedas decir, heme aquí, envíame a mí. Co chcete říct? Zde jsem, pane, pošli mě. Sí, queremos. Amén. Y... no sé si hay alguna pregunta, si hay tiempo, ya terminamos. Sí, tenemos. Okay. Tenemos preguntas sobre la sal y cómo hacer la sal mejor. ¿Cómo puedes cantarnos ese canto? Déjame. Já jsem ho poprosila, aby nám zaspíval jednu písničku, která právě mluví o tom, v jakém jsme stavu jako Laodicejská církev. A je strašně moc pěkný. Voy a cantar este cántico entonces. Aha, tak vám ji zaspívám. Thank you.
tengo victorias derrotadas. Gente en el templo destemplada, misioneros encerrados en sus casas. Tengo la ofrenda en el banco, las promesas caducadas. El maná está congelado, no hay calor en la palabra. Está de fiesta en alta playa con el buen samaritano. Ya no sufren como hermanos, son cristianos sin agallas. Tengo una sal que ya no sabrá, una iglesia que no sabe, una luz bajo la mesa y una virgen despistada. La levadura de la nevera y armar una mozzarella. Tengo oro y tengo plata, pero el fuego ya no salta. Tengo una sal que ya no salta, una iglesia que no salta, una luz bajo la mesa y una virgen despistada. La levadura en la nevera, mi armadura oxidada. Tengo oro y tengo plata, pero el cojo ya no salta. Pero el cojo ya no salta. Pero el cojo ya no salta. Takže máme být tou solí. Je jen zdení. Že vám Pán Bůh žehná. Dnes se si dáme to orar. Amen, vamos a orar. Hermana Jana, quiero pedirle que usted tenga la oración. Aha, sí. Ten el checo, no importa. Sí. Náš dobrotivý nebeský Otče, přicházíme ve jménu našeho Spasitele, Pána Ježíše, abychom ti děkovali, abychom tě chválili za tvé jasné poselství pro tuto dobu. Děkujeme ti za ten opravdový chléb, který chutná, který není bez soli. Děkujeme ti za tu opravdovou oběť, kterou ty jsi přinesl, kterou jsi nám ukázal, jak moc ti na nás záleží, jak moc nenávidíš hřích, jak ti odporí. Pane, ty jediný můžeš vytvořit to opravdové pokání v našich srdcích. Ty jediný nám můžeš dát hlad a žízeň po tvé spravedlnosti. Ty jediný nás můžeš vyzbrojit mocí Ducha Svatého, abychom nebyli ta církev, která má sice zlato, má stříbro, ale nemá moc tvého ducha. Prosíme tě, Pane, aby opět ti chromí mohli skákat a radovat se z tvého uzdravení. Pane, ale nejprve potřebujeme, aby si uzdravil ty nás, naše srdce. Prosíme tě o to, aby si nám pomohl pochopit, jak být nicné v jakém zoufalém stavu jsme. A aby si nás, Pane, ty sám obvázal naše rány. A ty sám, aby si nás uzdravil, abychom mohli také i my. A v této pokoře, kterou máme uvědomit tvé svatosti a naší bídy a zoufalství, abychom mohli zachránit druhé. Teď tě moc prosíme, aby jsi vstoupil do našich srdcí a aby jsi nám pomohl pojmenovat si to, čím jsme tě zranili, a aby jsi nám pomohl v našich životu všechen ten hřích a tu špínu. Prosíme tě, Pane, za lidi, které dneska budeme potkávat. Ty jsi slíbil, že ty nám dáš do úst tvá slova, že ty nás, Pane, uschopníš pro to, abychom mohli těm lidem přinést tvoje poselství. A moc tě prosím, aby ty jsi byl ten, kdo budeš hovořit skrze nás. Aby ty jsi nám připravil ty srdce lidí a připravil ta slova, která jim máme říct, abychom v nich vytvořili potřebu. Tak ti moc děkujeme za to, že nám pomůžeš varovat lidi tak jako Jan Křtitel. Aby jsi mohl svým mocným poselstvím, hle, beránek Boží, který snímá hříchy světa, aby si mohl ty lidi zase uzdravit. Tak ti děkujeme, Pane, že požehnáš Kamilovi a jeho evangelizaci, kterou dělá v Kolumbii. Prosíme tě i za naši evangelizaci tady
v Luhečovicích za také jednání s tím, s tou policií a s městským úřadem, aby všechno dopadlo dobře. A děkujeme ti, Pane, že nás tady budeš chránit, abychom mohli být tvým světlem a solí, která se nedává pod stůl, tím kvasem, který se nedává do ledničky, ale který promne a prolne mezi všechny ty ostatní, kteří hladoví a žízní po tobě. Děkujeme ti, Pane, že nás takto zmocníš a použiješ ke tvé slávě. Amen. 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 Amen.